všechno a zkusím si zvolit třeba tohle. Fuj. Černý, černý challenge. Tak dokonce ochutnám tady jednoho červíka, který ho měl Domča. Vytoč číslo 666. Klikám na to, dám to nahlas a už volám, tak jsem zvědav. Haló? Moje holka je nějaká divná. Kdo tam jde u telefonu? Ty seš hápo, baby, chci tě hápo, baby, ty seš... Ale já si jdu vybrat svoji vlastní rakvičku, tak vememe si třeba tuhle tu hned vedle těch červíků. Ale minule, co se nám stalo s tou fotkou, to bylo fakt strašný. Anečka! Fuj. Máš štěstí. Nachází se tady někdo. Co? Tam se dokonce otevřeli. A teď se mi to hejpe! Tak jo. Ale podle mě tady ještě furt musím zůstat až do rána, tak mi držte palce, ať to zvládnu. Rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, zazvoňte si na tlačítko zvonečku a já se jdu asi někam schovat, alespoň už nemusím plnit žádný úkoly. Čau!